se mi blade, už opakuju po šestý. Budu blade podle mě až, já nevím, co se bude dít. Sledujte ve videu, nechci ani mluvit už. Let's go. Tlumiče v topu. Ty jeho tlumiče, kámo, to je pohodlnější než M4. Mám ho dost tvrdší. Se rozcvičujem. Každopádně, vítáme tě u nového videa. Čau, Ivne. Zdar. Dneska jsme si vyměnili role, protože dneska Ivan přijel za náma a my ho budeme učit driftovat. Ty jsi koupil totiž nové auto. Jo. Já už jsem Vin Diesel, kámo. No, já jsem slyšel, že jsi jako praský DK. Je to tak. Už se to ke mně dostalo. Donkey Kong. Už se o mě mluví, jo? V driftarský skupině. Tak, tak. A chci právě vyzkoušet, jestli člověk, co si koupil jako M-kového bavoráka, jaký bude mít pohled na to, že sedne jako do drift auta, které je za mě jako nejlepší naučení, je postavené vyloženě na drift. No já taky, každopádně boty jsem sladil, že jo, takže... No já bych ti právě chtěl představit tohle auto, protože v tomhle budeme driftovat. V tomhle, no? takže ještě nám zbývá třeba půl roku práce a pak začneme. No, to je rychlovka. Ne, dělám si srandu, ale tohle auto je hodně spjaté právě s driftákem, který budeme jezdit. Protože tyhle dvě auta odstartovaly vlastně de facto to, že jsme začali točit na YouTube a začali jsme dělat fotbokem. Protože jsme s Honzou vlastně točit drift projekt a já jsem řekl, že tyhle auta si navždycky nechám a nikdy je neprodám, protože je to prostě pro mě takový ten point, kdy se to všechno jako změnilo. Takže dneska... Já ho znám. Takže dneska tě čeká to, že ještě než sedneme reálně do auta, vyzkoušíš si sim racing, to znamená posadíme tě na počítač, vyzkoušíme tě na počítači, potom si ukážeme auto, svezu tě a potom nám ukážeš ty, co umíš. Takže půjdeme nejdřív u tebe do boku, s tebou za volantem a pak to zkusím já. Tak, já jsem zvědavý, protože ty si říkáš, že se umíš točit na jednu stranu. Jo. Tím pádem se budu muset naučit točit na druhou stranu. A potom jakoby posun v driftu je to, že se naučíš osmičku. Ale to si všechno za chvilku ukážem. Jako jestli odjedu s tím, že umím osmičku, tak budu hodně spokojený, tak, protože mi to přijde unreal. Tak. Ale jsem taky mega zvědavý, jaký to bude rozdíl oproti tomu, protože to je moje první auto, s kterým jsem zkusil nějaký driftičky a házet to do boku. A když říkáš, že si je to k tomu jako stavěný, tak by to mělo jít samo teda v tom případě. Ještě líp by to mělo jít. Je to úplně, víš co, ty máš prostě jakoby auto, které je určené na daily, na sportovnější jízdu a na to, že se s ním sklouzneš. Ale tohle je postavené vyloženě na to, že hej, pojď, sedni do mě a pojď driftovat. Ty vole. Takže těším se na to. Teď jdeme driftovat na počítači. Čauko, tak tady máš to auto na týden. Ahoj. Jo, díku. Čauko, šefe. Čauko, tady máš to auto na 3 dny. Jo, dík moc. I. Ahoj, tak zítra jak to mám tady to auto. Dobré. Ahoj. One week later. Já jsem zapomněl na 104 km, já jsem na to nepoznal. Dobrý den. Tak to je ten krasavec. Pěkně. No tady si trošku lak podřený vidí. Tady to taky. No, tam to bylo trochu řízlé, to bylo škrabnuté, tak. Jako ten interiér mi fakt baky baví. Jsi nějaký osazený? Takový můžu? Můžete, podívejte se. A jako všechno jinak funguje, jo? No, všechno bez problémů. No počkat. Jak ti, že to má na ET 360 tisíc? To jste nemohli najezdit za měsíc, ne? Najezdil jsem to za měsíc, ano. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Tak, prosím mistře, je to vaše. Kámo, já se toho bojím. Já to dělám strašně rád tak, že prostě tě do toho hodím. A kam já jsem manuál neřídil hrozně dlouho. Tady je sekvence, to je v pohodě. Takže jenom dozadu. Takže dáš si brýle na sebe, já ti zbytek nastavím. Jasný. Dáme ti takovou naši oblíbenou trať. Jo, já si přijdu hrozně u toho. Sekvenčka funguje tak, že vlastně ty kvaltuješ jenom dopředu a dozadu. Mhm. Jo? Takže tohle to je upshift, downshift. Tak. To se mi super. Tak, teď si pojď doleva a nahoru a nehýbej se. Tak. Super. Tak, a jedeš. Pojď tam, máš teďka kvaltu. Nevím, ty vole. Můžeš tady do kolečka takhle jezdit? Můžeš zkusit. Potřebujeme trochu ošát. Hej, to je p***k. Kámo, já jsem hrozně dlouho nejel s manuálem. Hej, kámo, mě bolí hlava z toho už teď. Kámo, proč to tak klouže? To z toho hrozně kope, p***, co je?
Okej. Kámo. Kámo, tak tohle to je peklo. To vole vůbec ne. To v reálu je to jednodušší, kámo. Kámo, asi přijdu jak retard, ale úplný retard. Nestíhám koukat na nic. Co ty pražské svegy na pařížské? Vždycky si přejeď k zatáčce, soustřed se na ní a zkus ji projet čistě. Já vůbec, vůbec mi to nejde. To je hrozný. Já to fakt jenom tak jako projedu. Kámo, je to divný, prostě v reálu je to jednodušší. Přijde ti to jednodušší? Jo. A zkus ujat kolečko jenom. Mám chutí dven, kámo, a M74 tady zadriftovat, protože tohle to je hrozný. To už je lepší. Jedna věc, k driftáku, kámo, se musíš chovat tak, že to je pracovní nástroj. To znamená to, že ty teďka mačkaš centimetr plyn, je vlastně špatně, protože ty nemáš prostě teďka 500-600 koní, ale máš prostě V8, dejme tomu sériovou, bavoráckou, a ty tomu autu musí dávat napít. V tu chvíli, kdy auto vede na trať, tak ono musí dostávat prostě ze sebe maximum. To znamená, no, zkus teďka... Přilej tomu jakoby víc, zkus ještě, teďka jo? To kolečko udělat znovu, ale dej tomu prostě bídu. Ale už to jede, vole. Zkus, umíš takzvaný clutch kick? Ne. To znamená rozkopnutí spojky do driftu? Rozkopnutí do driftu, jakože ji prostě prokopnu. Prokopneš ji a dáš plyn, ale to se začne driftovat. Tak to je ono. Nestýd se. Nedělej tím plynem takový rozdíl, ale hrej si s ním jenom v určitém rozmezí. Dvě takové důležité věci. Ty si zbytečně moc dělal tím plynem moc velké rozmezí. Jo, klidně si to zhoď. Moc velké rozmezí a drift dlouhý, ne donut, funguje tak, že ty to rozhodíš do driftu a ty už vlastně volantem potom hýbeš jenom v takovémhle maličkém rozmezí a už si jenom hlídáš to, jo, jakoby kam to přesně jede. A tohle, tyhle principy, když pochopíš, tak to bude fungovat. Zbytečně si fakt ubíral toho plynu moc. Normálně mu dáš napít a pak už ho prostě držíš celou dobu pod krkem. Pro nás je důležité, aby se naučil kolečko doleva, doprava ovládat a potom osmičku, to znamená ten přehoz. Přehoz se dělá buď váhou, anebo hydrou. Není to úplně tak jednoduché. No, nejsem vůbec zvyklý samozřejmě to brát jakoby přes ručku, no, jsem zvyklý na plyn a na hodně. Když se s tím naučíš, tak je to obrovitánský cheat, který tě posune strašně daleko. Já jsem z toho moje smutný typ. Ale to nevadí, to je o tom to je, vyzkoušet si ten virtuální svět a potom ten driftový svět. Já mi trochu nablití. Tak teď mi nové se mi udělalo špatně. Takže je to o tom se naučit to auto vnímat. Protože pokud auto nebudeš vnímat, tak vlastně nejsi schopný nikdy jakoby se posunout z toho slidování na ty drifty. Jo, viděl a, teda, jsi, že... a rozdíl mezi slidováním a driftováním? Tak slide je prostě takové jako proklouznutí přesně na nějakém takovém místě a třeba donut bych bral takový možná jako posun mezi slidem do nějakého driftu. Uhum. Ale samozřejmě je to o tom, že když ti postavím Jiříka do prostřed a řeknu ti driftuj mu kolem kolen, tak prostě zvládneš driftovat kolem kolen a řekneš, potom ti řeknu odejď od něho na 3 metry a ty okamžitě v kolečku si schopný odejít na 3 metry. Pokud budeš tak OG drifter, tak zvládneme i přehoz dneska. Kámo, jsem zpátky nohama na zemi. Takže jdem si to vyzkoušet na plácek. Hej kámo, ty kvality a ta spojka, bude to problém, no, už teď už to vím. Jdeme na to. Ten burger půjde ven, ale aspoň bude content. Tak, jsme na plácku. Ty si říkáš, že to je moc úzké, ale není to úzké. Kámo, já nevím, no, pro vás asi ne. To zvládneš. Mě, já ti teďka svezu jenom jedno kolečko, ať to vidíš. Hmm. Každopádně, tohle je E36, M50B25, podle mě jeden z nejvíc legendárních motorů, co se týká bavoráku, že? Ten motor od roku 2017 klepe omez a furt drží. Doufám, že to nezakřiknem, ale je to boží auto, má to 140 kW, teda mělo kdysi, a driftuje to furt, jezdí to furt, je to mega ovladatelné a hlavně je to low budget, to znamená, ty jsi schopný to postavit prostě za pár korun. Když se ti cokoliv pokazí, máš náhradní díly, protože náhradní díly nejsou tak drahé. Teď je to trošičku horší, ale kdysi se to všude válelo za krabičku cigaret. Konec kecání, jdeme jezdit. Já jenom chci říct, že mi je blbě z toho skutečně.
trenažeru, takže možná uvidíte blitku z okna, takže to kontent ale to hodím. To by bylo jakoby styl, kdyby letěla šavle kam. Prosím, z okna, nedo objektivu. Kámo, to je hrozná Tatra. Tak jedem? Asi jo. Prostě low budget autíčko, které prostě funguje úplně skvěle. Ty tady jedem pomaličku, jako... Pomaličku? Ty jsi zvyklý v bavoráku, že se rozjedeš a dáš hodně plynu a začne to driftovat. No ale tady je to třeba tak, že dám jedničku. A už to jede. A okamžitě to driftuje. Kámo, to je šílenost. Ty k***a. Ty vole. Ty vole. Jako je to hustý, je to, já nevím, ty vole, to je, já nevím, co na to říct. Je tam spojka? Je tam spojka. Chce se mi srát, chce mi Blade, už opakuju po šestý. Budu srát i Blade, podle mě, až, já nevím, co se bude dít. Sledujte ve videu, nechci ani mluvit už. Legendary. Let's go. Jako pochopil, o čem to je, jakože fakt děkuji, je to pro mě kámo zážitek. Tohle jako, je no. Fakt pořád sranda ještě, jako fakt. Jakože jsem z toho úplně v p***i, že mám sem zalitej vole hormonama, je to fakt a to jako... to uvidíš, než se svezeš. Teď jsem ti ukázal, jak to funguje to auto a teď nám ukážeš, jak funguješ ty v tom autě. Beru. Já to udělám zase svojí oblíbenou metodou, sedneš si a pojedeš. Ty jsi mi ukázal, že v M... Budeš tam se mnou, ale? Ne, já jsem budu koukat zvenku. Fakt jo, tam budu sám? Hele, jeď na dvojku, nejezdi na jedničku, jednička je blbost. Jo. Dej dvojku a víc ti říkat nebudu. Připoutám tě a chci vidět, jak jezdíš. Jo, stromy brzdí, tam jsou kanály a tak, ale ty to zvládneš, já ti věřím. Nedám ti kužel, teď pojedeš bez kuželu. Můžeme to ukončit, to video tady? Ne, teď už to nejde. Už to je roztačené, už nejde. Umíte řídit? Ne? Sedej. Já taky ne. Jak dáš první kolečko, tak jenom uvidíme rohlík. Jo, jak přijdeš na to, jak se to dělá, tak kamo. Kamu, já chci třeba na centrifugu místo toho, já nechci řídit. Tam není benzín, kámo. Je tam benzín, to neukazuje, to je 36. To normálně. Už se navíc nevymlouvej, dej tam dvojku a jedem. Hele, uskakovat kam máme? Myslím si, že tam bude dávat hodně málo plynu. Já si taky myslím, že jo. Mě to baví, kamo, je do toho prostě hodit, víš co. Já si to musím ošahat nejdřív. Jo. Ošahej si to. Takhle začínají prusery. Fakamo. Tak a je v napravě pasu na raketu vystřenou z platuky mezi tým. Tak, přesně teď si udělal tu chybu, kterou si já neměl. A to je ta, že si vole klasická raketa, která je vystřená z bazuky bez řízení. Co to znamená? Že si vole dal plný plyn a dělal tady úplně věci. A to se nesmí. První mi ukáž kolečko. Jak si chceš kolečko? Krásné řízené kolečko. Ne, to směl říct, že chceš kolečko. Tak jo. To směl tak říct. Jo, tak tím pádem já se postavím do prostředí, aby se to čekal mě rovnou. OK. Takže mám stát tady, jo? Hele, no. Mám ti věřit. Já nevím. To je docela píč podle mě, ale já to jecnu. Ale začátek dobrý.
kámo, ten je to neuvidíš, já si to pak asi vemu kameru, kámo, on sedí a takhle kámo se dívá jen na ten bod, kolem kterého se točí. Úplně kámo, upřeně. Ale dobrý. Ale ty vole, mega mě překvapil. To jo, no. BMW řidič, se pozná. Ale dobrý ty vole. Kámo, kdyby si viděl svůj výraz, jak jsi úplně fokusovaný, tak kdyby si psal kámo státnice a nikdy se na ně neučil úplně. Ale dobrý, máš ode mě 2 minus, kámo. 2 minus? No. Tak, teďka pojedeš na opačnou stranu. Ty vole. Sice je to zatím druhý host tady v této sérii, ale je nejlepší zatím. Ale asi zatím bez tebe, ne? Jakože na... Ne, pojď, já ti věřím. A on říká, že má problémy se stranou naopak. On ví, co dělá, to se mi líbí. Super, pojď, pojď, pojď. Já už vím, kde je chyba, pouštím tu spojku moc. Já ji cítím, no. Ještě ho necháme, už je přehecovaný. Teď už je to špatně. Tak, já ti teďka řeknu jednu věc. Ty jsi teďka přehypovaný, to znamená, že máš v sobě tolik emocí, že už nejsi schopný se ale uklidit na to, aby si jel. Jo. Na tuhle stranu ti to jde mega, takže teďka dojď tam, dáme si 4 minuty pauzu, sedneš a budeš zase jezdit tak král, uvidíš. Okay. Ale ty vole, Puste. Mám z tebe radost. Kámo, já jsem zjistil, že jak začnu pouštět tu spojku, že to jako až nakonec, že to je fakt samo. Já jsem měl hodně... Ty musíš znírat nohu pryč úplně. Já jsem ji měl celou dobu jakoby přimáčknuto. Šla rozcítit, no. Takže zkusíme teďka znova tam přijet, zkusíš doprava. Jo. Já už jsem se nemohl teďka vůbec fokusovat na to, jakoby, že... Je to problém, protože se kámo přebombíš a to je konec. Nebál jsem se, což čumím. Dobral jsem se trochu bál teda. A to, když se naučíme se doprava, tak jdem kámo na osmičku a když zvládneš osmičku, tak příště jdeš na trénink znova. Deal? Deal. Je mi blbě, vole. Pomalu jeď. Já mu věřím. To je jeden z mála lidí, kterým věřím. Tak. Dáme kužel. To je ono. Krásně jsi to vodil, dej trošičku víc plynu a důležitá věc, tu hydru držíš úplně zbytečně. Ne, já jsem jakoby se jí tam chytnul, když jsem cítil, že to nějak... Tak, ale ty teď tam tu hydru nemáš. Musíš mít pořád obě ruce na volantu. Tak, tu hydru chytáš ve chvíli, kdy potřebuješ zatáhnout, ale jinak správně musí mít obě ruce pořád na volantu, abys to auto měl stabilně v rukách. Všecko fungovalo a udělal jsi to správně, jsi tam najel, začal si kroužit a pak začal driftat, to je správně. Teď to chci vidět znova, chci to vidět agresivněji, chci tam víc plynu a chci vidět obě ruce na volantu. To znamená agresivněji? Víc plynu a trochu dýmu. Agresivněji ještě pojď. Jako jak? Ještě chci vidět, že jedeš víc rychleji, víc dýmu. Jde ti to kámo, super. Nemám co říct. Pojď. Rychleji? Víc dýmu, chci vidět víc dýmu. Šlapni tomu. To už je špatně. To už je moc. moc dýmu. Já chci vidět kolečko doprava, ne tady šaškárny.
To říkám, pražky díky. Kámo, lepší? Big up. Na to, jestli říkám, že pravá strana ti nejde, kámo, kontrolovaně, krásně si řídíš plynem. Jediné co, až moc se díváš doprava na ten bod. Nemusíš ho pořád sledovat, trošičku vnímej i z věci před sebou. Teďka zajedem do depa, přezujem gumy, ale ty vole na pravou stranu, kámo, o 100% lepší než na levou. O 100? Fakt super. Úplně, ty jsi úplně čistě, kámo, úplně bomba. Tak jedem. Kámo, nikdy neříkej tak jenem, protože vždycky se to dojeme. Jestli ho neposere, vole, preská moucha, tak z něho něco bude, kámo. Ne, fakt jakože, on fakt kámo umí, kámo. To je husté. Tak, dej Ivanovi přezouvačku, utahovák. To není jenom moje ždění. Není to jenom moje ždění, samozřejmě, co si budem, že jo? Kámo, já jsem přišel jezdit, ne pracovat. Takže. Tak. My ti to naučíme. Tak, super. Pražák, veď Pražák, jo, vole. Paškola ve vzduchu, super. Tak, až dolů úplně. Mně se líbí, jak on je na všechny věci úplně hodný, všimáš si? Jo, měžně. Tak, hoď si ho někam tam bokem. Já jsem přijel do brigádu, vole, do Frenštátu. Jsem máš na to dobré triko hlavně. No úplně skvělý, vole. To tak Vilgen, jo? Můj sponzor, takže. Je třeba kontrolovat, jestli se ti guma nenamotává na brzdič, protože vlastně tam je vzadu hadička a ono ti to zacpe hadičku a potom to nebrzdí. Ty nejsi původem z Prahy, že? Ne. Když já to říkal. Tvě kámo, u Hondy starý jsem si sám vyměnil pružiny vepředu. Dobře. Ale vzadu ne, protože tam byl zavařený šroub. Tak, stačí. Druhá strana. To není jenom na video, to je jako reel, chápeš? Takže prostě ještě druhá strana. Hele, mohli bychom kámo v této sérii ještě měřit to, za jak dlouho přezvěk do gumy. Tak. Full experience, ty vole. Super, to se mi líbí, tohle jsi zvládl taky, zatím ty vole procházíš fakt jako mega dobře. Jo? Až jsem velmi překvapen. Že nedělám ostruh. No to vůbec. Jsem rád. Pane opak. Teďka budeme dělat to, že se roztočíš se doprava nebo doleva kolem kuželu. Mm-hmm. Přehodíš, to znamená z levé otáčky přehodíš do pravé a poletíš druhému kuželu a začneš se kolem mě otočit do pravé. Mám z něho fakt radost, ty vole. Čekal jsem, že bude trošku Tatar. A není, kámo, fakt. Ale víš co, to už je o člověku, jakože... On prostě to auto cítí, to je hlavní. Kdyby ho necítil, tak prostě to je... Je to úplně sráč, ty vole, vůbec mu to nejde. Raz, dva, tři, kolečko doprava, zastavíš, najedeš si kolečko doleva, raz, dva, tři, zastavíš. Nemám vystupovat teda. Pojď teďka mi ukáž ještě jenom, potvrď mi to, že umíš. Umíš to kolečko. Vy v Praze neumíte počítat? To bylo kolik? Jsem řekl 3. A kolik to bylo? Ne, že tady na mě, vole, ukazuješ fucker, vole. No já jsem ukazoval jakože 3. No, určitě, tam nejsi na pařížky! Kolik to bylo? Tak tam 6, podle mě. Fakt? Jo? No jasné. Tak pardon. No. Já se omluvuju. No, smůla. Ah!
Proč to není zatažený to okýnko, kámo, vole? To by ti nepomohlo. Chci zkusit, počkej. Chci zkusit rovnou sám osmičku? Jakoby já ti docela věřím totiž, takže... Zkusím. OK, tak rozhoď si kolečko, nalij do dalšího a zkus kreslit osmičku. Jestli to dáš, tak ti dneska zvu na večeři. Z první to dáš. A jestli ne? Tak jsem začátečník, no, takže... Jako je to bonus pro mě, chápeš? Dobře. To nemá být sázka. Dobře. Děkuju. To nemá být sázka, ale vole večeře. Takže ale z první, kámo. Dobře. Žádné testovačky, nic, prostě to tam vyndáš. Prostě jakmile jdu, tak jdu. Dobrý. Jednu osmičku. No to jsem neřekl, tři aspoň. Ty vole. No pojď. Je moc, zdravím. Že teď se nejhorší, já si myslím, že on to dá. Já si taky myslím, že to dá. Kámo. Myslím, že vás podměnu. Jo. Není to úplně 100%, ale... Kámo, nebylo to úplně 100%. Nebylo, ale počkej. Sasku si vyhrál, máš u mě večeři. Protože ty vole... Čumím. Fakt. Jakože... Ono moc lidí nezvládne jako jen tak prostě sednout, kámo, a hned dělat tyhle věci. Jediné, co ti to dělalo... Ale koukej. Strašně se ti hrnuli přední kola. Já vím, já jsem cítil, že měl si pravdu, že když to pak trošičku pustím, že to zase začne tak. Jako... A ono je problém, že ty nevyužíváš potenciál té váhy toho auta. To znamená, ty jak jedeš ten přehoz, tak hoď si tam to auto víc. Použij tu váhu k tomu, aby se ti to přetočilo. A když si to tady teda prokopnu, tak za celou dobu pak už nepotřebuju spojku. Nepotřebuješ. Jsem schopný to s plynem a případně... Tak, to ale to teďka nevyužívej. Váhu. Ten p***ole, jde mi to. Ne, je to v pohodě, začíná být trošičku přehecovaný, ale ještě je to v pohodě. Přesně jak přehecovaný. Super, akorát ty jsi na to auto strašně hodný, kámo. Fakt. Ať už to zkoušíte teďka sami doma, to jsou přesně ty věci, které vám musí dojít, že prostě přesně to přehecování je špatně, to, že vám ujíždí kola a vy tam tlačíte na sílu, prostě je špatně. A my trošičku vám chci i těmahle videama dát tu edukaci toho, jak se naučit ten základ. A třeba Ivan si asi myslím, a klidně mi to pište do komentářů pod tohle video, jestli si myslíte, že bychom s ním měli natočit potom další video jako level 2. Protože já si myslím, že on to zvládne. Nemyslím si, že všichni hosti to zvládnou, ale on si myslím, že na to má. A myslím si, že je schopný se postavit na to, že přijede na trénink, já mu dám helmu a on, kámo, zajezdí s náma na tréninku. Je z toho potrápený, jo, trošičku. Kámo, ty si reálně si... A to ten říkám s přeháním, jsi reálně první člověk, který tady přijel a dokázal mi, kámo, za půl hodiny tady udělat osmičku. To nikdy nikdo neudělal. A to se nebavím o sérii, to se nebavím o ničem jiném, ale bavím se o tom, že prostě jsem kohokoliv tady učil, tak nikdo nebyl schopný tohle dokázat, kámo, za kolik, 40 minut, co jsme tady? Ale proč to je ta první dělat, potom nejsem schopný udělat... Protože se přehecuješ, kolečko. Protože všechno je to o hlavě. Sám to znáš tyhle myšlenkové věci, kámo. Už to není o tom, že ty chceš krásně to projet. Ty za každou cenu prostě chceš driftovat a prostě nějak to tam pošlu. A to nebude fungovat. Když jsem jezdil tréninky, super. Kvalifikaci, OK. A jak jsem nastoupil do betlu, kámo, tak jsem to tak psychicky nezvládl, že jsem v Japonsku s novým autem, že tam jsou prostě influenceři z celého světa, že... A ještě jsem dostal do betlu, kámo, typka, který to vyhrál, který tam byl úplně OG, a totálně jsem to posral. Jenom kvůli tomu, že jsem se v hlavě špatně urovnal. Sednout si do té sedačky, vypustit tu agresi pryč a jít si to užít. Protože to má být zábava. To nemá být to, že to kam hrotíš na sílu.
ty si, kámo, jezdil úplně krásně čistě. Ty máš úplně cit k autu, fakt to je vidět. Ale já nechápu, vole, proč to, proč se naplňuju, vole, fakt máš pravdu, jako je to nějaká agrese, kterou jako najednou tam chceš, vole, urvat. A... Protože ty chceš to hned to chceš prostě sypat naplno, ale ono to nejde. A uvidíš, kdybychom tady jezdili znovu a znovu a znovu, to za chvilku bude jezdit takhle, kámo. Takže dej si chvilku pauzičku, dáme pitičko a půjdeme na to dál. Ne, ještě jednou a naposled. To auto, kámo, musí od tebe dostat totální čout a ne, že ty mu mačkáš 10% plynu. Prosím, dělej něco. Ty mu musíš dávat, kámo, napít a úplně. Dělej, jeď, k***a. Čím víc tu pak šlapu, tím víc nabijím tu agresi, vole. Ty to dusíš, jak kdyby si byl bába, která jede pro rohlíky, kámo, a pro máslo do penny, proč je v akci. Jdeš do pr... to není pravda, vole. Je to pravda, kámo. Nebudu se vymlouvat, no, vole. Tak. Ale kámo, super. Kámo, fakt. Ne, kámo. Já vole jsem neudělal ani kolečko. Ne, ta poslední jízda byla super, kámo. Jak jsi si se zhodil ten kužel, ale už jsem tam viděl prostě to, že jsi tam naletěl, pěkně si vytáhl se tím plynem. Kámo. Jako jednou se mi nepodařilo to vyhodit, kámo, jakoby správně do toho vím, kolečka. Já vím, ale protože děláš poprvé v životě. Chápeš? Za mě je to fakt super. Mega respekt, mega to cením. Myslím si, že jsi nastavil hned prvním hostem jako klukem. Jsi nastavil tu laťku, kámo, tak vysoko, že si myslím, že málo kdo tě dožene. Jako pro mě už si vyhrál, kámo, já jsem říkal do videa, že pokud lidi budou chtít, ať píšou do komentářů a půjdem, kámo, na level 2. To znamená, vyzkouší si iniciaci hydrou, vyzkouším si všechny iniciace a rád do tebe ten Just investuju, protože vidím, že to má smysl, protože ty to, kámo, zvládneš. Tak naposled. Tak jo. Fakt naposled. Naposled se neříká, ale vytáhni ten kužel. On je dole? Jo, ono spapalo to auto. Máme? Přežil. Tak je rozstavený, kámo. Co to bylo? No, má v pičku. Jo. Už tam byli. Máš defekt. A víš, co ti čeká na závěr? Já ne, přezouvat. Co to si píš, frajere? Máme, já chci domů. Každopádně, protože sice jsi to natrénoval, není to úplně tak relevantní, ale protože jsem říkal, že budeme v téhle sérii dělat soutěž v měření přezování kol. Tak si to dáš ještě jednou. Teď to bude na čas? Tentokrát na čas. Já vím, co uděláme. Tomu, kdo je první v tabulce, kámo. Top 10. Ten, kdo bude top 10,
z těch lidí, které tady pozvem, tak jim koupím, kámo, na race shopu kola na jejich auto. Ne, kámo, a budget? 40 třeba. Ty vole, dobrý dopo. Takže jdem na to? Jdem na to. Takže, Ivane. A musím si, od toho pumpovat. Napumpuješ si auto, sundáš jasný, kola, jasný. Sundáš je dolů, dáš tam nové, zašroubuješ a spustíš auto dolů. V tu chvíli končíme. Tyhle to kámo. Kámo, nastavuješ laťku. Je ti to jasné? Ano. Ivane, ready? Ready. 3, 2, 1. Teď! Ove formuly už by to dávno měli. Takhle bys koloma za 40 neházel. Dívej, pěkně do protivky. To jsou, plus, to jsou všecko plus své body. Kraskově, pojme. Kámo, hodně dobrý čas, hodně dobrý čas. Pojď. Ještě musím dole, ne? No pojď. A potaž doprava, tak doleva. Tak. A stop. Dobrý ty vole, dobrý. Kámo, čekal jsem, že to dáš po 2 minuty. Měl jsi na to hodně náběh, protože když jsi začínal druhé kolo, tak jsi měl 1.20. Jsem se tam zbrzdil u toho šutu. Nevadí. I tak? 2.12, 67 setin, kámo. Ty nastavuješ laťku tomuhle pořadu hodně vysoko. To si nejsem jistý, kámo. Já si myslím, že jo, protože, kámo, myslím, že to nikdo nezvládne takhle. Kámo, yes. Být první je nejhorší, protože nemáš jakoby žádnou motivaci, že je nějaký čas před tebou. Já vím, kola za 40 to je nic, ty vole. Kámo, doufám, že je jasný, že to byl joy, prosím vás, jo. Je to krásný samozřejmě budget a já bych si toho vážil jako moc, takže já si vážím toho, že jsem tady mohl být, že ty. Já jsem mega rád, že jsem tady dělal otroka ve Frenštátu, to se prostě někomu jen tak nepoštěstí. Ty vole, drifty nejsou jenom o tom, že pálíš pneumatiky. Pojď mě obejmout, kámo, fakt děkuju. Drifty jsou i o tom, že ty vole. Super experience. A teď si vem, ty to jenom přezouváš, ale si to musíš obouvat, vyzouvat ty pneumatiky, nachystat si všechno na řadí, stán, všechno, ono to není pesranda. Ale vlastně, kolik jsem tě dneska stál jako tady? Tak tohle bylo low budget, 5,5 tisíce v pneumatikách a palivo si myslím tak 5 kg, čo třeba, ne? Něco takového. Zaplatí se to z videa aspoň? Nezaplatí se to z videa, ale my to neděláme proto, abys to zaplatil z videa, ale děláme to proto, protože nás to baví. Děkuji. Já nemám co říct, jsem úplně mrtvý, kámo. Každopádně tohle není jenom jediné a poslední video, které s Ivanem točíme, protože na jeho kanálu najdete vlog, protože Ivan začal točit i vlogy. A v dalším videu budeme porovnat tvůj bavorák versus můj Mercedes. Každopádně děkujeme všem, co jste se dívali až do konce. Pokud chcete vidět Ivana v levelu 2 a nebude moc lidí, kterým to nabídnu, kámo, ale tobě to nabízím hned ze startu, protože ti to jde a chtěl bych tě vidět, kámo, fungovat i na nějaké trati anebo takhle. Takže level 2, naučíme se s hydrou a pojedeme zkusit nějakou trať. Jsi pro? Deal. Pokud jste i vy pro, pište nám komentáře a pokud tam bude dost, tak nachystáme pneumatiky a půjdeme jezdit znovu. A dost je kolik, tak dejme nějakou hranici. Jo, tak 400. OK, takže 400 komentů a budeme točit další video o tom, jak společně jezdíme a dáváme i v nový stage 2. Ještě tě musíme, teď už tě musíme vybavit nějakým naším merchem, protože už umíš jezdit bokem. Máš tohle tričko nějaký? Já jsem úplně jak škvarek, já spodějí se na mě, vole. To je drift? Takhle do Prahy zpátky nemůžu, musíš mě umejt, vyčistit. Jde mi brát nějaké triko a ne, nějakou díky, mikinu. Ještě jednou, fakt si toho moc vážím, děkuji vám, že jste sledovali. Mrkněte na videjku u mě na kanále, jak řekl Laky, a díky moc, kámo. Mějte se hezky. Zatím čau.